Zatoč a jeď. Ty, já jsem s tím skotem nikde nebyl, ale tak zasraný. Prdele, doufám, že zase zmoknu, tyho. Páni kluci, holky, děcka, jedu se konečně trošku projet na silničce, jelikož a protože tady je to fakt strašný, asi jak v celé republice, tady prostě jenom chčije a chčije. Ano, je to tak. Nicméně, prostě je to takový, jaký to je, to vidíte, prostě já ani neplánuju, kam jedu, protože já budu asi improvizovat, jak Ivča moja, která takhle projela celý okres, protože se furt tomu vyhýbala, jo. Tady evidentně za chvíli spadne voda, tamhle na Polsko je to dobrý. Já fakt nevím, jako jo. Já jsem nechal aj kanoša doma, vytáhl jsem z trenažeru tady toho sešáka, jo. Krásný kolo, já ho mám rád, je prostě na útekře. 2.11. Mám tam 28 sice kazetu, takže to mám trošku těžší. Mám si dát dneska prahovku, možná pokud nebude fakt cat, tak pojedu do kopců. Ale ono bude, asi, na to jedno. A tak to tady jdu někde prosmažit, aspoň co půjde, no. To mám dělat, no. Takže jdem na to, zdarec. Já jsem se teď jenom rozjel krátce a napadlo mě, že nevím, jak na tom kole budu, tak aby aspoň jsem něco udělal takového užitečného, třeba i pro vás, kdo to nezná, tak se pokusím vám ukázat, jak funguje Garmin, ty jeho doporučený tréninky, jo? Pane Wachmeister, vy jste hlava. Tak, takže já tady mám normálně to, že tady už jsem na nějakých 7 kiláků. Ježiš, tady hýká husa, ty vole. Jo, takhle to slidnu dolů, tady je nějaký najít trénink, hele tady, jo, najít trénink, lup to tam, doporučený denní trénink, lup to tam, jo, a teď tady dnes, jako prahovka, zítra základ, středa základ, čtvrtek odpočinek, pátek, co, anaerobní a takhle, že jo, on to tak doporučuje. Tady, jo, takhle to dám, kudně, o tom mluví, já se dívám mimo telefon, jo, takhle to je vidět, a i ty časy. A sobota základní, dokonce se dělám 2 hodinky a takový. Takže, a já se podle toho neřídím, protože to fakt nejde zvládat všecko. Takže a dneska prahovka, a to vám tam takhle lupne. Jo, dáme jízdu. Pic. Co tam je? Dobrý, nic. Tady toto, já už to musím rozjet, už tam jsou ty časy a jedu. Takže on mě teď píše, že mám po dobu 15 minut. Jak to zkusil zvednout, jo, takhle. Je to vidět? To prd vidět, že? Já na to zase nechci jenom čumět na to. Tak po dobu 15 minut, teď už 14, mám jet nějaký rozmezí 140, 191 W. To je jako zahřátý asi. Chce to trošku mít tady odhad a držet stabilně, protože on tam nemá zpoždění na ty vaty, ty 3 sekundy nebo něco. Toto je hned jak, jo, teď mě to spadlo na 135, teď jsou zase na 200, když s váma mluvím. A zase další je nebezpečí pořád na to hledět, jo. Jaký můžeš rozbít hubu někde. Píše mě to tady ještě zbytkový čas, což je 9 minut 40. Průměrný výkon. Průběh, taková křivka a kolik jsem v tom úseku toho úkolu najel kilometrů, 3.20 a čas celkovej plus celková vzdálenost. Já jsem je doprava na Poláky, ale tam je černo.
To už kape, ty vole. Já. Důležitý je taky říct to, teď nad tím přemýšlím, že vlastně je potřeba si dát do diáře Garminovskýho, tady do toho, třeba, že máš v sobotu závod, jo? A co to je za závod, délku, prostě tady to. A on tě tak nějak v tom týdnu se snaží vést, jo, abys to nepřepálil a takový, že jo. A to jsou právě i ty tréninky od těch trenérů, že vlastně, když to ten trenér psal, tak on chtěl po mně vědět v podstatě dopředu na celou sezonu, co mám v plánu jet za akce. A k tomu se dělá ta příprava. Jak dlouhodobá, tak potom už i ta týdenní a tak. A jak jsem říkal, já už podle toho nejezdím. No, někdy si mám to zaplý, jako abych zhruba věděl, ale já už tak nějak poznám, co potřebuju, co mě dělá dobře za ty roky, to je jedna věc. A jak jsem říkal, s tím plánováním, to je u mě strašně těžký, protože já jsem si plánoval po Kanárech kde co a pak přišel ten pruser a všechno je jinak. Taky mě je jasný, že tady tu funkci toho Garminu mnozí znáte, kdo jezdí, kdo ho má. To není žádná novinka, umí to i hodinky. Ale vím, že jsou mezi námi tací, který... Hele, bažan, ty jo. Běž doprava, ty vole. Jsi expert. No vidíš, máš křídla i. Že tací, co vlastně... To neznají, nebo tak. Takže, co mám jet? Teď by se to mělo přepnout. 230 až 270 W. A mám to jet po dobu 15 minut. Jsou dvě věci, které jsou na pytel, a to je to, že když jedeš tady podle něho, tak já jsem třeba tady ten kopec zvyklý jezdit nějak, jo. Prostě 350 plus ve vatech. Dobře, pojedu podle něj. Ty vole, tak to já musím jet úplně jak tutan, ty vole. Jo, abych jel, no a pak je další pruser, kdy ti do toho telefonu, do toho tréninku zazvoní telefon. Tady mám vlnu a musíš to držet i z toho kopce, ty vole. Žádný svěšení nohou. Do kopce se to drží líp a zase musíš hlídat. Já mám furt lézt tendenci do těch kopců lézt ke třem stům. Teď jedu 250, 260. A už jsou v prdě. Jsem zapl print screen, tak vám tam pak hodím obrázky. Tak 9 sekund a teď mám jet, kolik vole, 15 minut, 114, ty vole, 165, to je zase se vytočit, jenom v pozovkách. A tam už je pod tím napsáno cíl, tož jsme v Javorníku. Topka, ano, ty zdivo, zase nesmím ještě, já mám ještě kolik, 4,41, ještě mám je ten trénink v těch předepsaných vatech, no to je strašný, já jsem schopen těch 160 dodržet, já furt lezu přes, poslední minutka, a pak ti to napíše konec tréninku, napíše to, jak jsi to jel, to znamená úplně na hovno, protože já teď jedu 300, že jo. Tak je, jsi schopen úplně striktně, možná se to tam nějak nastavuje, já fakt podle toho nejezdím. Já jsem vám to chtěl jenom ukázat, že ten Garmin to umí, no. Tak napsalo mě to trénink dokončen, skoro provedení
červeným 45, to znamená průměrné, to píše. No, můj názor je, že není důležitý na tom sedět hodiny a hodiny, protože vím, že jsem tak jezdil někdy 40 minut, někdy hodinu 20 jenom a takový. A fungovalo to a funguje to. A bych měl říct svůj názor tady na to, na toho Garmina. Hele, já tam vidím to nebezpečí, na něho musíš furt hledět. To je jedna věc. To je to negativum. A po druhý negativum, udržet to v těch vatech úplně striktně přesně. Ale on tam má nějaký rozpětí, takže to se dá. A pak je jenom samý pozitiva. Že ti vlastně, když už nemáš parťáka nebo někoho, tak ti aspoň někdo určuje tempo, že jo? Nebo něco. Něco určuje tempo. No a už zase jedou s vodou, ty vole. Zase. Krásně vidět Boží hora. Naša. Hodím vám tam kousek videa, abyste viděli, jak to tam zhruba vypadá. Je to krásný kopec. Jak na kolo, na výběh, na chůzi. Dneska jsem si tam dával 10 kiláků. Takové rychlochůze. Paráda. Jsem si teda takovou dvanáctku. A tam je ta Boženka, kde je? Ty pojď, já to neumím vzít tou kamerou. Takhle, když to držím. Ne, tamhle. Ohrávši, zase jsem se vyhnul vodě dvakrát, jednou teda dvakrát jsem tak jako lehce. Tamhle se to žene zas. Nevím, jestli to máte po celé republice takhle. Kdo jezdíte, ale já jsem fakt jako to je lítání mezi mrakama, no. Takže jenom taková lidovka, dobrý trénink takovej, já jsem ještě pak pokračoval, dával jsem si něco v nějakých intervalech do kopců a tak. Hodinka 17, průměr 30,5, 36, no to je jedno, jo, přes 40 km to úplně stačí. A takže tak, no. Jinak, jak jsem říkal, chtěl bych v sobotu se podívat na tu Dolní Moravu, máme to kousek, že už bych si dal nějaký závod, aspoň se zmáčknout, ani ne za výsledkem, ale fakt jako to rozjet. Ale jako uvidíme co pak hoda. No, protože bych nechtěl dopadnout, jak tady tenhle ten borec, jako jo. Kistor, mokro žádný nebylo, sucho, od prdele se brášilo. Takže to jako ne, no. Jako, to je známý video, že jo, to všichni známe tady tohleto. A všichni takhle už jsme moc krát dojeli. Takže kluci, holky, díky za like, za odběr. Pičíme. Lokačka, ptejte se, volejte, píšte, cokoliv, přijeďte hlavně, jdem jezdit. Dár. To kolo vůbec nemám v ruce, jo. Paní učitelka. Daj dár. Jo, Saša je tady. Už se parku mi nechal. Však on je běžel se mnou s kolem. No pojď, jo, ty jsi v záznamu.